napiš tam teda na mě, vezmi taky půl litru malinovku. Jo, kde je táta? Tady je táta. Ondro, máš tam kobásku do toho? Ondro. Ondro, máš tam kobásku do toho? Thank you.
se! Zase dva. Thank you.
A uvidíte to zase. Skočila, nejmílo vytvila. Jeden hráč, jeden zápas a tři zásady. Tak to se jen tak neslyší. U nás ano. Rokový hokej na rádiu. Já jsem v minulé hodině sliboval, že pustím taky něco od kapely, která dnes první vystoupí v České republice, a to přijde jmenovitě v Plzni, na Plzeňském stadionu. Ano, jich název jsou Jimmy Winners. Všichni se na ně předpokládám těšíte, je to legenda ženského roku a je to opravdu jedno z nejzásadnějších a jedna z nejzásadnějších kapel všech dob. Tak já mám tady překladanou odmíště a máte to takovou chutnávku před večerním koncertem. Ale tam, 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 ale